train a ride, 16 coats long. Poznali jste? To byl Elvis Presley, nebo pokus o něj. A my se pokusíme 3. května v divadle Semafor s Lokomotivou udělat koncert Aloha from Hawaii, který jako fanoušci Elvise určitě budete dobře znát. Takže přijďte se na to podívat 3. května večer do divadla Semafor. Moc se na vás těšíme. The way she moves her zips, I got a fingertips, I'll never get the chance. The way she started sway, I gotta say, all she wanted to... Ty, já tam nemám kabel, proto to nehraje. Dej mi kabel, co čumíš?